Magic Box uvádí. Duha. Všechno vypadá tak krásně. Pro mě sice ne dost růžově, ale je to přece jen duhová oslava, takže je to v pořádku. Je to krásně barevné, odvedla si skvělou práci. Děkuju, mentolko a růženko. Já prostě zbožňuju tuhle úžasnou část roku, kdy společně oslavujeme duhu. Duhu, zlatíčka, duhu. Období. Každoroční princeznovská oslava duhy už je skoro tady. Mám takovou radost. Ty nemáš radost? Ano, jistě, mám taky radost. Asi slyším křišťálový kočár. Rychle! Je tak sladká. A skáče až do oblak. Co to bylo? Vrznutí? Fuj, fuj, je špinavý. Od blat. Jdeme na to. Bublinky! Potřebuju vás na hradě. Díky za umytí. Ano, zbytek doděláme, aby kočár krásně zářil. Neviděli jste někde princeznu Raritku? Ne, mysleli jsme, že je tady s tebou. Já jsem se taky neviděla. A kdo to řekl? Přece já. To byla legrace, dáme si to znovu. Jdu pozdě, ale není to moje vina. Cestou jsem musela spočítat stuhy, jestli jich máme dost. Věděla jsi, že do hradu vede 63 stuh? Co? 63 stuh jenom? Potřebujeme jich 65? Rychle, výzdalko, musíme jít. Dvě stuhy chybí. Pomůžu vám! To ne, ty nepůjdeš. Chci, abys tu zůstala se mnou. Musíš se naučit, jak být duhovou princeznou. Tohle je totiž pro jednorožce velice důležitý den. Byla jsi vybrána z dlouhé řady růžových jednorožců, aby ses stala letošní princeznou. Přidáš se ke mně, výzdalce a jasněnce. Protože... my čtyři máme za úkol vytvořit letošní první duhu. A jak víme, duhy přinášejí krásu, kouzlo a barvu úplně všem v celé téhle přenádherné zemi. Raritko, musíš se naučit, jak se zachází s tímhle.
Jako princezna musíš umět zvláštní princeznovské kouzlo, kterým si přivoláš křišťálový kočár. Ale ovládat kouzelnou hůlku není snadné. Tohle je kouzlo, kterým přivoláš křišťálový kočár. Raritko, musíš se hodně naučit. Máš dávat pozor a poslouchat. Jako na nové princezně na tobě leží zodpovědnost. Raritko, posloucháš mě? Poslouchám, poslouchám. Výborně, protože tohle všechno se týká první letošní duhy. Tak, pamatuj, co jsem ti řekla, Raritko. Jasněnka, Hvízdálka a já vezmeme tvou růžovou a vytvoříme první letošní duhu. A ještě něco. Musíme ji udělat tady, pod tím křišťálovým stropem. Tak jo, ale teď mám hlad. Najíš se potom. Uvidíš na obloze 4 úžasné zářivé hvězdy. První bude žlutá jako Jasninka. Druhá bude modrá jako Hvízdálka. Třetí fialová jako já. A čtvrtá růžová jako ty, milá Raritko. A než se objeví růžová hvězda, musí se na obloze vytvořit první duha. Tak, a teď mi to zopakuj. Jestli pak si z toho pamatuje alespoň něco. Raritko, kde pak jsi? Páni! Květinky. Peči. Ahoj, Sipinko. Jen pojď dál. Jejda. A je to tu zase. Peči. Na tu duhovou oslavu. Máš kartáček? Mám. Čepičku? Mám. Knížku pohádek? Mám. Zhasli jsme? Jo, tak můžeme letět. Sipinko, ty nás povedeš. Ať letí raději první velkoočka. To rozhodně ne. První poletí tralala. Poletíme spolu! Poníkové, hned jsme tam! Tak jo, počkáme na ostatní. Počkejte, už letíme, už letíme! Krásné duhové ráno, Milánkové. A děkuju za pomoc. A co teď? Já vím, než přiletí ostatní, vypravuj nám další duhový příběh. Další, drahouškové? No tak dobře. Letos se jako každý rok první duha objeví potom, co se rozzáří 3 hvězdy a předtím, než se rozzáří 4. A drahouškové, první duha sezóny bývá tou nejkrásnější duhou v roce. Teď růžový je svět, jak mladičký květ, pak žlutou se slunce rozzáří dál, ty barvy nás zvou, tak všichni pojďme teď za duhou.
jak voda barvu má. Čistá obloha a v kapkách se slunce odráží, vzhůru barvy míří, v duze se spolu všechny rozzáří. Kde vzala se tu vůbec, pověz mi. To ti ráda vysvětlím. Duha, víš, to je kouzlo, jenom to prozradit smím. A tak tam, kde duha svítí, všichni šťastní mohou být. Teď růžový je svět, jak mladičký květ, pak žlutou se slunce rozzáří dál. Ty barvy nás zvou, tak všichni pojďme teď za duhou. Pane jo, ty toho o duhách tolik víš. No ovšem, milánku, kdybych o duhách nevěděla já, tak kdo? Ty víš, z čeho vznikají? No, drahá, jsou věci, které my poníci vědět nemusíme. Proč? Já vím, že jakmile se objeví první duha, prosinka bude mít hrst duhových prusinek. Páni, a pak začne dělat prusinkové koktejly, koláče, buchtičky, knedličky a taky šťávu, a je to taková dobrota. Mentolko, není ti nic? No, moje bříško se nějak moc zasnilo. Teď růžový je svět, jak mladičký květ, pak žlutou se slunce rozzáří dál. Ty barvy nás zvou, tak všichni pojďme teď za duhou. Jak voda barvu má, čistá obloha a v kapkách se slunce odráží, vzhůru barvy míří, v duze se spolu všechny rozzáří. Jedno velké kouzlo je, když duha zazaří. Z nebes na zem sklouzlo, svítí teď všem ve tváří. A tak tam, kde duha svítí, všichni šťastní mohou být. Jak voda barvu má, čistá obloha a v kapkách se slunce odráží, vzhůru barvy míří, v duze se spolu všechny rozzáří. Je to tak krásné a růžové, všechno je tak půvabné. Neviděl jste někdo raritku? Pojďte, podíváme se, jestli není na hradě. Raritko, to ne. Ne! Ach ne, kam se poděla? Proč jsi nedošla, než jsme vyrazili? Velká. A kde má křídla? A kde má ty kadýlka? Co to má na hlavě za bouly? Ale to není boule, to je můj roh. Tvůj roh? Ano, a kde ho máte vy? A proč jste tak strašně maličcí? Nejsme maličcí, jsme větříci. Za to ty jsi moc velká. Zdám se vám velká, vážně? Počkej, a kam všichni letíte? No, spěcháme do Poníkova na duhovou oslavu. Na duhovou oslavu?
No ale beze mě žádná nebude. Já totiž dělám duhy. Chuděrka, uhodila se do té malé, do té velké hlavy. No, nechat jí tady nemůžeme. To větříci nedělají. Honem, pomozte jí. Tohle je ještě lepší než moje kouzelná hůlka. Kouzelná hůlka? Ale vážně prosím, jsem musela děsně praštit. Už je to žlutá. To je jasněnčina žlutá hvězda. Je to první zářivá hvězda. Po ní přijde modrá a potom fialová a po ní růžová. Aspoň myslím. Třeba jí v Poníkově budou rozumět víc než my. Možná by nám mohla pomoct duhovka. Ano, protože duhovka ví o duhách úplně všechno. Nevím, kde je Raritka. Jsme jí po celém jednorožcově. Tentokrát se Raritka neschovává. Prostě zmizela. Musíme dát rohy dohromady a vymyslet plán. Ona přece ví, že musí udělat duhu. Ale je tak mladá. Myslím, že zpátky domů sama netrefí. Vždyť má kouzelnou hůlku, ne? To má. Jenže neví, co s ní má dělat. Jenom se jí líbí, jak se krásně třpítí. No co, když vážně domů netrefí? Tak... To letos nebude žádná duha. Žádná duha? Zatření! To se nesmí, Raritko! Musíme jít, Raritko, hledat za hranice jednorožcova. Výlet z jednorožcova by mohl být báječný. Můžu jít taky? No ovšem, vždyť my tři jsme přece taky součástí duhy. Je to naše povinnost najít ji a přivést zpátky domů. Bez Raritky žádná duha nebude. Já to a já jsem vůbec ráno nemohla dospat. To bude velké potěšení. Brusinko, tenhle dort se ti obzvlášť znamenitě vydařil. Díky. Větříci, už na vás čekáme. Kde jste byli tak dlouho? Ahoj větříci, rádi vás zase vidíme. Jste připraveni na duhovou oslavu? Vítejte, drahouškové. Podívejme, a kdo je tohle? Já jsem Raritka a mám velký hlad. Helenko, skákavá drahoušku, ty jsi musela mít hlad. Chtěla bys ještě? Ano, prosím. Promiň, víc už nemáme. Spotřebovala jsem na to všechny poslední brusinky. Takže to už nebudou koláčky, dortíky ani šťávička? Nebojte se. Jakmile se objeví letošní první duha, bude brusinek zase dost. Jejde! Ještě jsem tu duhu asi neudělala. Co jsi? Kde jsi to naučila? No to je neuvěřitelné, opravdu? Já jsem totiž z jednorožcova. Jsem princezna. Co to je? Kolečkové brusle, chceš je zkusit? To je naše oblíbená zábava. Myslím, že tohle není moc dobrý nápad. Je, koukněte na mě. Jsem chtěla si řádně užít legrace plno, to jsem já. To je to, co mě fakt vážně baví. Pšt, to se nahlas neříká. Já dobře vím, jak se chovat mám. Klidně to hned poruším. Věř, já se snažím, že zlobím, to vím. Já prostě chci se pořád jen smát. Je fajn celý svět probádat, kousek té krásy si vzít.
No, snad po mně nechcete vážně žádat. Všechny ty příkazy vyplnit. No například, neběhej, buď tiše zpátky, pojď. A už toho hned teď nech. Věř, já se snažím, že zlobím, to vím. Já prostě chci se pořád jen smát. Když vozíček se rozjede, kdo zastaví, toho dovede. Z kopce dolů řítí se, to je prostě fajn. A když jsem někdy v úzkých, nikdy není zas tak zle. Vždyť je to velká sranda a o tu přece jde. Sice čtyři nohy mám, přesto chtěla bych jak tak letět vzhůru k výšinám, letět až ke hvězdám. To já mám prostě v sobě, nic s ním nenadělám. Všechno, co chci, je pořád se jen smát. Vždycky jsem chtěla si řádně užít legrace plno, to jsem já. To je to, co mě fakt vážně baví. Pšt, to se nahlas neříká. Já dobře vím, jak se chovat mám. Klidně to hned poruším. Věř, já se snažím, že zlobím, to vím. Já prostě chci se pořád jen smát. To bylo fajn. Ještě jednou? Znovu? No, ale za tohle jsem nemohla. Ta kolečka jsou hrozně rychlá a pak jsem naskočila do toho vozíku a já už chci jít domů. Jak se dostanu zpátky do jednorožcova? To my nevíme, vážně to nevíme, ale my ti zkusíme pomoct. Kdybych věděla, kde tvůj jednorožcov je, určitě bych ti to hned řekla. Ale my naštěstí známe někoho, kdo ví úplně všechno a dokonce ještě víc. Špičáku! Drahoušku, drahoušku, špičáku. Ano. Tohle mě bude vždycky bavit. Výborně. Co byste potřebovali, přátelé? Máme v Poníkově hosta, který potřebuje tvou pomoc. Raritko, kde pak jsi? Schovaná. Tak vylez, ať ti seznámíme se špičákem. A kdo je špičák? Co prosím, ty divná neznámá? Já jsem Ken Brook Gilspoten ze špičáku. Pocházím ze starého dračího rodu. Raritko, špičák je náš přítel a pomůže ti najít cestu domů. Aha, tak jo. Pro pána, malý jednorožec. Páni, tak ty jsi drak. A ty jsi hodně daleko od domova. Ty víš, kde je jednorožcov? Ano, tedy ne, věděl jsem to. Bylo to asi za kopec a pak přes les, tam někde to je. Ne, vlastně asi ne. Možná je to kousek přes louku a pak přes rybníček. Ne, taky ne, to nebude ono. Podívám se do knihy. Aha, tady to je. Pojedu domů, pojedu domů, pojedu domů. Tak moment, kdo pak to dělá? Ty? To děláš ty? Já? Tvoje kouzelná hůlka. Páni, ona má vážně kouzelnou hůlku. Já vám to říkala. Kouzelná hůlka? Má ta hůlka něco společného s duhou? Aha, tak tady to všechno máme. Příběh jednorožců. Příběh o tobě, moje milá. Víš, ty jsi opravdu velmi jedinečná. Každý rok je vybrán pouze jeden jednorožec, který se naučí duhový obřad. A jak všichni dobře víme, bez první duhy v roce jiná duha být nemůže. Já za nic nemůžu, já jsem si jen hrála s tou hůlkou. Asi takhle. Zlatička, ona je pryč. Ale kam se poděla? To bylo bezva. Zkusíme to znovu?
radši už ne. Čestné slovo, myslím, že ti určitě můžu pomoci. Páni, je tu tolik různých hradů. A každý hrad oslavuje něco jiného. Jeden štěstí, jeden přátelství, jeden rodinu, jeden laskavost, jeden hudbu, jeden smích a jeden oslavuje duhu. Ty myslíš ten barevný hrad na obrázku? Ano, přesně tak. To je můj dům, tam bydlím, přímo v tomhle hradě, v duhovém křišťálovém hradě. Hurá, výborně! Perfektní, tak už to je. Jak se tam dostanu? Tohle je přece mapa. No ovšem, mapa. Mapa se hodí. Podívejte, to je modrá hvězda hvízdálky. Nejdřív žlutá, pak modrá, tak nějak mi to Veselka vysvětlovala. To byla druhá hvězda, ta moje. Už nemáme moc času, musíme si pospíšit. Jste připraveni? Připraveni! Za okamžik jsem skoro hotová. Tak, ano, je to perfektní. Nemáš toho trochu moc? Jsem ráda, když jsem připravena. Víš jistě, že chceš jít také? Můžeš se zamazat. Jde přece o duhu, Milánku. A když jde o duhu, tak jde také o duhovku, ne? Poslyšte, kde jsou větříci? Letěli napřed, aby našli místo na přespání. Mají štěstí, že umějí létat. Nejspíš už někde odpočívají a čekají, až je dohoníme. Je, 6, 7, 8, 9, 10. Před pikolou, za pikolou už jdu. Páni, to bylo těsné. To jo. Špičáku, víš určitě, že jdeme správně? Jistě, mapa je zcela jasná. Máme správný směr. Žeraritko! Raritko! Pojď sem! Raritko, co pak to tam dole děláš? Já za to nemůžu! Já jsem si jen hrála s motýlkem! Se neboj, drahoušku, my ti odtamtud pomůžeme, že ano? Že ostatní nemůžou taky ochutnat. Ostatní? Drž se, Mendelko, drž se! Mám tě, klid, mám tě! Ne, nemám tě! Špičáku, musíme těm drahoškům pomoct. Chyť se mě za ocásek, růženko! Díky, Raritko. Mendelko, chyť se mě za ocásek a nepouštíš se. Já se snažím, růženko, snažím se, už nemám sílu. Tam skočit a zachránit je. Ne, skočím tam já. Jsi v pořádku? A co Růženka a Raritka? Kde jsou? A co Raritka? Já mám nápad. Budu vám! Já jsem tady! To byla legrace, zkusíme si to znovu. Oh.
co myslíte? Je to perfektní! Hned zítra za svítání znovu vyrazíme. Snad ji zítra najdeme. Určitě ji zítra najdeme. Už nemůže být daleko. Jistě, že ji najdeme. Někdo z vás polštář navíc? Můžu tady přespat s tebou. Ale ovšem, trvám na tom. Pst, už spíte? Ne, kde pak? Můžu tady přespat taky. Jistě. Veselko, měla bys jít spát. Půjdu, za chviličku. Chceš, abychom zůstali vzhůru s tebou? Ne, to je dobrý. Určitě. Ano, ale vy... Jen zpěte. Smutná jsem já, zoufalá, ztracená. Já zlé, když víš, že zůstal sám. Kde tě nevidím, tvůj smích neslyším. Je zlé, když víš, že zůstal sám. Vždyť, přátelé, bys měl stále na blízku mít, spolu s nimi doufat a snít, společně jít dál se štěstím. Jenže teď každá z nás sama je ten smutný čas. Je zlé, když víš, že zůstal sám. Vždyť, přátelé, bys měl stále na blízku mít, spolu s nimi doufat a snít, společně jít dál za štěstím. Když bych já věděla, kde jsi se ztratila, je to zlé, když víš, že zůstal sám. Smutná jsem já, zoufalá, ztracená, je zlé, když víš, že zůstal sám. Je zlé, když víš, že zůstal sám. Proč jsem jí nechala s tou hulkou samotnou? Nebyla připravena. Byla jsem připravena, takže za to může Veselka. Ne, nemůže. Můžu za to jenom já. Za všechno můžu jen já. Třetí zářivá hvězda. Musím se vrátit do Jednorožcova a to hned. Špičáku. Prohlašuji dnešní den za den pana Kembruka Gilspotena ze Špičáku. Ne, prosím, neklaňte se mi. No, dobře, tak jo, jen se klaňte mý věrní podaní. Špičáku, špičáku!
Vaše výsosti! Ano, to jsem já, král. Co? Co? Co pak se to tady děje? Kdo tady byl? Už je ráno, drahouškové. Co? Tvoje vlásky. Ano, já vím, to musí být pohled. Moje barvy, moje duhové barvy jsou úplně pryč. Ještě máš růžovou. Růžová je pěkná. Leda pro tebe, ale já nejsem růženka, drahoušku, jsem přece duhovka. Tak jo, rychle, pospěšte si, balíme, honem, musíme jít. Honem, no tak, pospěšte si, šup. Musíme hned najít raritku. Ale vždyť je ještě tma. Neviděli bychom za světla trochu lépe na cestu? Čtvrtá zářivá hvězda se může objevit. Proto musíme jít dál. Je tady někdo? Ano? Tohle mě nikdy nepřestane bavit. Co jsi zač? Veselko, jasněko, výzdálko. Jo, kde jsi byla? No, ve Větříkově, v Poníkově a tak. Všude jen ne v Jednorožcově. Ale teď chci jít s vámi domů. A tohle je špiček. Je to drak, který ví všechno a ovšem. A tohle jsou mý noví přátelé. Já jsem Růženka. A já Mentolka. Já jsem Hvízdálka. A já jsem Jasněnka. Díky, že jste se postarali o malou princeznu. Díky. Už nejsem tak malá. A taky vím, co musíme udělat. Ty jsi neztratila kouzelnou hůlku? Pamatuješ si to kouzlo, kterým se přivolává kočár? Jistě, že ano. Bude mi ctí, mé drahé zlatíčko, tedy princezno zlatíčko. Zipinko, měla bys nás vést... To ne, trvám na tom, aby nás vedla Velkoočka. Ne, myslím, že by nás měla vést Tralala. A tedy všichni spolu! Dívejte, čtvrtá hvězda je za námi, milánkové. Všichni se připoutejte, čeká nás divoká duhová jízda. Jednorožci, šlápněte na to! Ach ne. Musíme rychle dovnitř pod křišťálovou kopuli. Musíme si pospíšit. Brusinko, pojď sem rychle. Ano. Co se to stalo? Kam se poděly všechny barvy? Ať to přestane. Ach ne, všechno ztrácí své duhové barvy. Pro pána, kam se poděly všechny naše barvy? Ach ne, to je příšerné. Přišli jsme o poslední šanci. Ne, nepřišli. No tak, zkusíme to zachránit. Raritka má pravdu. Je to skvělý nápad. Dáme se tedy hned do toho. No tak, Veselko, zkus to. Ach ne, co se to děje? Neděje se nic, o to právě jde. A co teď? Zkusíme to znovu. Prosím, nesmíme to vzdát. Tu duhu vytvoříme, já to vím.
Zklamala jsem. Je to jenom moje vina. To ne! Můžu za to já! Schovala jsem se, hrála si s hůlkou, ztratila se. Spadla jsem do řeky, riskovala barvy duhy, neposlouchala. Ale teď už to vím. Ale kdo neposlouchá teď? Krásná, barevná, překrásná duha Raritku, že jsi tak úžasná princezna. Princezna? Pro pána, musíme chystat oslavu. Já se tak strašně těším. Víš ty co, hvízdálko? Já taky. Princezna duhu opatří, pojďte se hned podívat k nám do jednorožcova. Je skvělá, milá, příjemná, naše drahá princezna. Přišla duha barevná k nám do jednorožcova. Svítí v oblacích, přináší nám smích. Duha barevná, mocné kouzlo, krásné kouzlo. Smílej s námi, raz, dva, tři, princezna duhu opatří. Pojďte se hned podívat k nám do jednorožcova. Duhu vám teď přináším, žádný smutek, žádný splín. Všichni rychle pojďte sem, je to jako krásný sen. Září v oblacích, přináší nám smích. Duhu barevnou, přináším jen já. Jen já, teď vám, teď vám. Zpívej s námi, raz, dva, tři, já vám duhu opatřím. Pojďte se hned podívat k nám do jednorožcova. Pro každého něco mám, velkou krásu vám teď dám. Přišla duha barevná k nám do jednorožcova. Myslím, že je skutečně báječné, že máme konečně první letošní duhu. Slibuji, že dokud budu princezna, budete mít každý den novou a každá bude zářivější než ta předchozí. To je všech poníků ráj. V českém znění hrály Jolana Smičková, René Slováčková, Jana Štvrtecká, Jitka Moučková, Eva Spoustová, Martina Hudečková, Pavel Vondrák, Klára Jandová, Michal Michálek a další. Překlad Šárka Bartesová. Zvuk David Pavlíček, Studio ProTime. Dialogy a režie českého znění Veronika Veselá. Pro Magic Box vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2006.